Slyši tady ten tanec, co to jako je? Co to jako je? Už jste si tady dokoupil za 800 V-baků. Jaký skin se ti na sezóně 5 líbí? Hele, líbí se mi full Ragnarok. To je podle mě nejhezčí skin v sezóně 5. Čus Johnny, čus čus. Hoši, už jste si tady dokoupil tady to? Tak ho tančím, když jsou na káry. Ten tanec vypadá jak pro teplouše. Odpovíš jak je super. Vždycky když můžu zapnout stream, streamovat pro vás a vás to baví, tak je super. Lucie Cipriánová dává odběr, díky moc Lucko, nezapojit si vedle odběru zapnout zvoneček pro oznámení. Přišel jsem ti na kanál a máš jeden odběr, smutný fake Studio Moone. No, to tady fakeové budou a vždycky byly, Joši. Oplatí se kupovat Battle Pass, ale určitě jo. Pokud chceš do té hry něco zainvestovat, tak si určitě kup Battle Pass. Protože za Battle Pass si pak můžeš koupit další Battle Pass a když ho dohraješ do konce, tak se ti to prostě vyplatí. Ale můžu jet s kámošema hrát. Hele, můžete si se mnou zahrát, pokud se připojíte do oby, pro každýho platí to samý. Čus Filipe, čus. Můžu pak s tebou ještě jednu hru, sice jsem už hrál, ale můžu ještě. Ale většinou to děláme tak, že do 2 hodin kiku všechny, co už hráli. A když už je stream delší jak 2 hodiny, tak už si můžu zahrát i lidi, kteří už se mnou hráli. Že prostě když už si se mnou hrál a stream je delší než 2 hodiny, tak už se můžeš připojit klidně na mě znova. Dokedy je stream, hele, záleží fakt na vás. Jak budete aktivní, jak to budete lajkovat a tak dále a tak dále. Dva jsou knock. Hezky, co jsi mi to přidesl, chlapče. Dobře ty. Tak, nice. Ještě nám pěkně dodeste velký shield, to je frajer. Zdar Varmíku si, čus Adame, ako si opravil voice chat, vypnul jsem to a zapnu. Dávám request, ok, pokud mi pošleš request, přijmu ti ho pravděpodobně v příštím lobby. Ale já vše odcházím, no s tím já nic neudělám, hele, streamy, kde budu hrát s fanouškama, tak určitě ještě budou, takže pokud si nestihneš zahrát dneska, tak si z toho nic nedělej, určitě ještě budou nějaký streamy. Ok, čau Eli, měj se zatím. Taky 2 noky. Pacha C4 jde. Ahoj, kamaráde. Tak. No to tady trošku vyčistili. 5 klíků. Velký shield, pojď. Škoda. Škoda. Ej, dej mi to modrý ARko. Už by se chtěl šlohnout. Vždycky to dělejte tak, hoši, kdo má kill, ten má loot. Oh, to bylo close. Bude streamy zítra, pravděpodobně jo, snažím se teď fakt streamovat skoro každý den, takže je dost pravděpodobný, že stream bude i zítra. A tady je... Oh! Fuj, já jsem se olek. Já jsem se olek, boys. Dej si ten Jack asi, dokdám. Varmi, dobrotka ke streamu, rohlík s lučinou domácího kurka, mňam, tak to dobrou chuť, když máš ke streamu takovouhle dobrutku. Tak já jdu mrknout sem pro nějaký loot. A tady to vypadá vylutěný. Ale tak máme si aspoň nábytek, aby jsme měli matro. Dokedy jsi včera streamoval, asi do 2:30 do rána.
Kámo, ta stránka tak ona nejde, protože se zapl nějaký side go, zkusím to opravit, OK. Čau Varmi, právě jsem si udělal řízky a jdu koukat na tebe zatímco budu jíst, tak dobrou chuť. Dobrou chuť, takový dobrotě. Nevím, jestli už bude někdo lootit dole obchod. Zónu máme docela blízko, já se tam jdu ještě mrknout. Jak se máš, měl se super. Varmi, ten Dogman hraje dvě hry za sebou. Ale musíš chápat, že fakt není v mých silách, aby uhlídal každýho, kdo se připojí a nepřipojí. To musíš tam pochopit, že si nedokážu zapamatovat za stream těch tisíc lidí prostě, co se ke mně připojí. To fakt nejde, to fakt nejde. Není to v mých silách. Abych chat kontroloval každýho, kdo se připojí a nepřipojí. Samozřejmě se snažím si zapamatovat co nejvíc lidí, ale fakt to není tak jednoduchý. Jsou tam na enku. Jeden enok. Oni teď na mě přijdou tady z toho high groundu asi. Jo. Zkusíme jim dát nějaký dozad gaming trošku. Jak já miluju ty C4ky, oši. Teda jenom pokud je mám já, jo, pokud jsou proti mně, tak to je moc rád nemám. To je moc rád nemám. Tomster, dej si toho sturpa. Budeš natáčet CSGO v UI? Hele, nevím, nevím. Je to možný. Je to možný, je to možný. 8 klíků, jdeme zónu. Už jsem přišla, čusterko, o co jsem přišla? Hele, přišla si o jeden krásný win. Jsi v tom slabý, ale si pánko. Jako ve Fortniteu dobrý nejsem, no, to máš pravdu. Co chce velký shield mi dát, jo? Díky, boys. Jdu mastit GTA San Andreas Multiplayer. Hele, ve středu vyjde nový video z Multiplayeru. Přijdeme, jo, za 50 vteřin je tady zóna. Tady je launchpad. Zase bude win, uvidíme, uvidíme. Vždycky se snažím dát win s každým, kdo se ke mně připojí, no a ne, vždycky to vyjde. To je jasný, Michale, dneska to bude zase. Čus čorky, čus čus. Už iba hodinku a znovu ti budem nasejrat lidí. Už necou hodinku, hele. A přímo před náma na NEčku jsou typci. A fajti s někým do Dusty. Má nejmín tady typek. Knock. Tady u mě je medkit, když tak. Já se ho dám. Na každý HPčko je dobrý. Každý HPčko je dobrý. Nikdy nevíte, kdy vám může zůstat 10 HP. Někdo pušuje asi nás. Tak tady je brutální jako hromadný fight. Paši, střílím tamhle doleva, jo, na typka. Já mu to zničím a pojďte ho dodělat. Pojďte ho dodělat, já mu to zničím teď. Ještě fajtí někoho tamhle. Narovno.
Za 3 jsem mu dal. Počkej. Někde od Ludlejku to nás ještě lítalo. Ještě od Ludlejku, oši, od Ludlejku. Jeden no skin. Mám když tak miníčka, Tomster. Bacha, bacha. Zastavte ho, zastavte ho. Jen oklej a druhý je tady vpravo. Čete, sorry jo, teď nestíhám, tryhardím. Já ho mám, dobrý. Nice. To byl hell zase. To byl zase hell. Nice, ale máme 11 klíků. Máme 11 klíků. Prosím, zahraj si se mnou, ale pokud si se mnou chceš zahrát, mrkni na moje poslední video. Asi já jsem ten, já mám jenom dva, hoši, máte rakety? Spíš máme launchpad, koukejte, jde nám zóna. Já mám launchpad. Vezmi sniperku a dej headu a potom zatanči. No, pokud by to bylo tak snadný, tak bych to klidně udělal. Co je? No, já už nemám ten granátomet, já jsem ho tam nechal. Jdeme, už jede ta zóna, jo. Tady jsou vlevo. Já se ještě zastavím. Já bych je moc nefajtil, pojdeme do zóny a... No to dává za dva, no, tady ten. No to začne dávat za 5, ne, ta zóna. Nezačne. Ne, dobrý. Pojďte, jdeme. Zafajtíme je, když tak až v zóně. A ubral mi to pořádně teda. Už jde. Nemám žádný exploziva, jo. To nebude mít z HPček. Takže máme nějaký exploziva, máte něco? Oni mají zase granáty. Ty exploziva jsou v těch skvorech fakt loupí. Když máte. No, granátomet ještě má. To je prostě dva noklí, no, jenom díky granátometu. Exploziva prostě nejvíc OP věc. Vyhrajte nebo umřu. Já se snažím vždycky vyhrát. Zdrhnu. Oni zdrhli přes ten launchpad. Zvedni ho a jdeme, jo? Jo,
Necháme je pofajtit. Hype win, no vždycky se snaží vydat win. Tady máte miníčka, dok dáme, mám si ještě tak miníčka. Počkejte, až budou fajtit, jo, a půjdeme pak do nich. Oni jde na něco i squad. Jeden dostal do shieldu ode mě. Jeden dostal teď minus 22. Do 25 do shieldu zase. Musíme dostat aspoň na stejný HPčka jako jsme my. Bacha jo, mají high ground, teď budou nad náma. Budou se healovat, pojďte, pojďte. Nenok. Nice, pěkně. Máme všechny. Zvedám ho, jo? Ty krásu, dobře mi. Dobře mi. Čus Peťo, čus čus, vítej na streamu. Takže neměl nějaký oheň nebo něco. Já jsem ještě jednou noknul tady v té jedné jedničce někde. Tady. Jo, měl, měl. Oši, to je tryhard, to je tryhard, oši. Tolik Q, dobře ty, jako dohromady tady má týpek, já mám 12, on má 10 a ten má 15. Tady ten má 0. Bacha jo, ať nás nejdou pušnout, není vynikat. Nice boys, poslední 9 lidí, to bude celý squad proti nám asi. Naproti nám tady airdrop. Jdu pro něj asi. Čau čus mástři, čus čus, čau, co jsem přišel, hele, o jeden hezký win si přišel. A někde ve Wailing Woods se fajtí. Jo, vidím přesně kde. Boom. Jeden inok. Pojďte hoši, pojďte. Jeden dostal teďkom pěknej. Další dostal. Ještě last. Last je tam. Let's go! Let's go, oši. Čtvrtá hra, druhá výhra dneska. Nice. 13 kilů, týpek 6 a 11. Takže 20, 30 kilů, oši. 30 kilů ve skvodech.